Čau Parto, vítám vás u Weekly Info a jelikož máme ve skupině nějaké novinky, tak si myslím, že by bylo dobré si je trošičku přiblížit. Dnes bych oproti ostatním Weekly Info začal výjimečně s breaky, které se chystají. První break, který přijde na řadu, je další case SP Authentic. Psalo mi několik z vás, takže jsem se nakonec rozhodl, že ještě jeden zkusíme. Ten produkt za mě stojí za to, mohli bychom to ještě podráždit. Podpisy z toho lezou fantastické, leze jich více, než garantuje výrobce. Tak proč to ještě neskusit? Další break, který se nám blíží, je 400. Už mám zařazeny boxy 2021 The Cup, 1920 Black Diamond a 2021 SP Signatures. Tři drahší a drahé boxy. Cena už je teda stanovená, platí, že to bude 2999 Kč za spot. A zařadím do nich i nové SP Authentic, takže si dáme break na 32 pozic a získáme trochu více peněz do budžetu. Samozřejmostí u Milestoneu je, že když si sečtete cenu boxů, tak tam bude lítat možná tisícovka, aby bylo na obaly, takže break číslo 400 je za rohem a otevírat budeme boxy v hodnotě okolo 96 tisíc korun. Dále bych chtěl zmínit nově připravovaný bonusový program, který vzniká ve spolupráci s hokejkarty.cz. Tento program se rozběhne od breaku 401, ukončíme ho 410 a bude vždy na 10 breaků a stejným způsobem, jako teď bojujete o 5 pozic do breaku 400, tak budete po dobu 10 breaků pravidelně bojovat o voucher v hodnotě 4000 korun na nákup u hokejkarty. Tento voucher dostaneme fyzicky, tudíž na konci jeho vítěz jej dostane v poště společně s kartami a bude mít 3 měsíce na to, aby jej využil k nákupu vlastně čehokoliv. Poslední věc, kterou si musíme zmínit, tak je čerstvě rozjetý grading. Píšete mi hodně a já myslím, že by bylo fajn tady říct trošku detailněji, jak to celé bude probíhat, kolik to bude stát a podobně. Upravím i příspěvek, aby všechno bylo jasné a můžeme se do toho pustit. Takže začal bych tím, kolik to vlastně všechno stojí. Já jsem uvedl cenu nějakých 20,5 euro, což je poplatek za gradování jedné karty v hodnotě do 500 euro. Nazdílím vám potom tabulku, kde je odstupňovaný ten grading podle hodnoty, podle toho, jestli chcete ověřit podpis, jsou tam různé možnosti, takže si to musíte nastudovat sami, ať víte, do čeho jdete s tady tímhle základním poplatkem. Dále je tady pošta. Pošta se bude platit směrem z České republiky do Holandska. Je to částka, kterou nikdy nebudu schopen dopředu říct, protože jak víme, vyznat se v ceníku České pošty je celkem sranda. A další věc je, že to záleží na váze. Takže když budu na měsíc prosinec odesílat 10 karet, bude ta cena jiná, než když budeme v lednu odesílat například 30 karet. Bylo by dobré zmínit, že ten grading probíhá přes Dakar a Dakar si určuje poplatek 35 euro za odeslání z Holandska do Ameriky a potom následně zpětně všechny poplatky a až k nám do České republiky znovu. Takže vyhneme se clu, vyhneme se jakýmkoliv dalším poplatkům, všechno už obsahuje těchto 35 euro. Takže prozatím se dostáváme na částku 20 euro karta, pošta do Holandska a jejich pošta dále do Ameriky a zpět až k nám domů. Tohle jsou poplatky spojené s kartami, když je jich maximálně 10 kusů. Za každou další kartu se platí poplatek 0,5 eura. Když budeme posílat například 20 karet, což je 10 navíc, takže se započítá 5 euro plus 35 euro plus pošta z České republiky, vydělí se to počtem zaslaných karet a vyjde nám částka na jednu kartu. Pokud někdo pošle 3, tak se mu tato částka vynásobí 3 a tu on zaplatí. Když někdo pošle 1 × 1, někdo 10 × 10, ať si každý poctivě zaplatí svůj podíl. Budu takhle rozpočítávat i ty půleurové poplatky, protože určitě nechci mezi vámi řešit, že já jsem si tady nahlásil kartu jako první, já bych to chtěl mít zadarmo a tyhle ty věci prostě pojedeme to všichni rovným dílem. Další věc je, že já osobně si za tohle nebudu účtovat vůbec nic. Budem na to koukat sběratelsky, že si chceme trošičku ohodnotit, zvednout svoje sbírky, zjistit, jak na tom jsou kvalitou naše karty. Takže já už za to pro sebe nic dalšího chtít nebudu. Z mého pohledu je teda tato služba naprosto zdarma. No a poslední věc,
co vlastně poslat na grid. Píšete mi a posíláte mi různé karty, které byste tam chtěli odesílat. Já bych asi všem doporučil projet si trošičku eBay, projet si 130point.com, mrknout, kolik stojí karty bez gridu, kolik stojí po gradaci, mrknout na to, co máte doma, co by za to stálo. Dopředu říkám, že zaplatit, dejme tomu 25 euro za kartu v hodnotě 10 euro, asi úplně nemá význam. A další věc je, hlídejte si kvalitu. Mrkněte dobře na hrany, na rohy, na povrch karty, zkontrolujte si i zadní stranu, protože tohle všechno podléhá gradaci. A já jsem tady jako příklad vzal dvě karty, které se mi před nějakou dobou vrátily. A je to Young Guns Jacka Hughese, kde jsem svým okem předpokládal, že to bude hodně vysoká známka, ideálně ta desítka. A poslal jsem tam PMG Red Sidney Crosbyho, kde jsem zase věděl, že ta známka nebude dobrá a osobně jsem čekal třeba sedmičku. No a celé to dopadlo vlastně takhle, že Jack Hughes, kde jsem si myslel, že dostane desítku, tak dostal devítku, ale za mě v pohodě. Tohle úplně nevadí a Sidney Crosby, kde jsem čekal naopak sedmičku, tak se mi vrátil s osmičkou. Takže tímhle hodnocením chci hlavně říct, že i když mi se ta karta zdá třeba dokonalá na desítku, přišla mi fakt super, tak nemusí to tak být. Já budu tím pádem rád, když vy si dobře zkontrolujete karty. Já na to taky potom ještě mrknu a společně se shodneme na tom, že je to OK. Už jsem od kluku dostal nějaké karty, mám už nějakou dobu doma nachystané k poslání a u hodně karet se stalo, že tam byla třeba drblá hranka nebo neúplně kvalitní růžek. Já osobně fakt mám strach třeba poslat tam kartu fakt s lehonce bílým růžkem. Přijde mi to v tu chvíli už nesmysl, protože tu známku to prostě srazí a ten efekt tam potom prostě není. Takže tohle to bych v žádném případě nedělal a opravdu dobře na to koukejte. Karty z breaku, tam je to jasné, to bude čistě na mě a já budu doufat, že to oko proto budu mít dobré a odešlu vám tam karty, které potom dostanou to nejlepší, co jde. Takže tohle je vše, řekli jsme si něco o gradu, o brejcích, o chystaném bonusu a já se na vás budu těšit v dalších live videích a budeme loupat pořádné karty na grade. Mějte se fajn, Top 4 Collectors, čau, ahoj.